Musím ho aktivovat, duplikovat, zachovat si svou tvář, jako chlap se chovat, místo toho musím někdy se podávat tomu, co říkají ty lidi, že mě chtějí nasrávat do ksichtu, že mě chtějí chcát na mou hlavu, ale já už se nechci nechat, katanu. Na mě unést, nemůžu už freestylovat, musím to už pustit do piče. Chory Bobo. Jsi chory.